Tradičně pěkným pouzdře Citadel máme takhle po japonsku zabalený. Jsem si ho předrozbalil. A nenaučil jsem se ho otvírat. Je trošku zatuhlý. Tradiční asijský nůž. Asi nejenom japonský, určitě v celé Asii používají podobné nože. Tohle je Kambodža. Určitě zajímavý třeba jako dárek nebo doplněk na stůl. No, teď už bude budoucímu majiteli krásně chodit.